Já vás tady všechny vítám a přeju moc krásný den. Vytvářím video na novoluní, které máme v Rybách 10.3.2024. Chci vám poděkovat za vaše nádherné komentáře, které mi píšete. Moc ráda čtu, děkuju. Děkuju za vaše lajky a za vaše odběry. No a my víme, že novoluní je od slova nové, zvlášť teďko v Rybách, jo, protože je to jaro, je to začátek, je to rozpuk, rozkvět. Prostě teď máme velkou šanci, v podstatě cokoliv si přejeme, máme v sobě nedořešené, tak právě si můžeme teďko uskutečnit. Protože ryby jsou známé tím, že plavou pod vodou. A i tyhle ty lidi vlastně žijí taky tak, jo? To znamená, svými myšlenkami se pohybují v hloubkách, kde neexistují hranice. Jenže pokud nepoplavou proti proudu, ale nechají jakoby se proudem unášet, tak nemusí být spokojení právě se sebou, jo? A právě tohleto novoluní se týká nás všech. A je třeba právě víc komfortní zóny. Jo, je důležité si všímat teďko své citlivosti, vnímání, inspiraci, která k vám teďko může přicházet. Pozor, právě ryby musí najít jakoby tu rovnováhu, jo, mezi vnitřními toužbami a nutností z jejich uskutečnění. Jo, a to se právě týká vás všech. Abyste nezůstali ve svém snění jenom, jo, protože teďko ten datum, v podstatě ta desítka, nám dává sílu. Sílu cokoliv. Samozřejmě, protože je to v březnu, tak vytahuje možná takové ty nedotažené věci, možná schované pod dekou, pod kobercem, co jsme tam prostě zahrabali, kterých jsme si nechtěli všímat. A ono to teďko právě třeba může vylízat, takže je důležité vlastně to i uzdravit, když to tak řeknu. Jo? Je třeba se na to podívat s nadhledem, protože teď máme šanci svoje nedostatky uzdravit. A k tomu nám dává ten rok osmičky. Jo, protože ona hodně odměňuje, jo, a právě pokud někdo pro sebe něco udělá a to budeme mít celý rok, tak v podstatě dostane tu odměnu, jo. Vždycky říkám, pokud třeba mám nějaký zdravotní problémy a něco pro to udělám, tak se můžu uzdravit, jo, začnu se více hýbat, začnu se lépe stravovat, třeba i více spát, prostě cokoliv, no a to potom přijde odměnou. A to samý ve vztazích, jo? To znamená, pokud mám problém nějaký ve vztahu, tak teď ho právě můžu uzdravit. Nemusí to být ještě teď hned, ale už možná vědět třeba jak na to. No a já se podívám na kartičku, kterou tady máme pro všechny. Je to Ayahuas Tis, no nádhera. Je to vlastně plodnost, jo? Je to vlastně nový začátek. Je to vlastně, když v podstatě člověk jakoby porodí nové věci. A je to takzvané jakoby znovu zrození, jo, kde se rodí nový život. Takže abyste vlastně učinili pokrok, tak budete muset hned přistoupit k rozhodným činům. Jo? Takže neodstupovat šanci změnit svůj život. Je důležité přijímat ty změny, které vlastně teďko přichází, protože může to být i samozřejmě nepříjemné, protože nám to může dávat jako takové to napětí v sobě, ale právě pokud tam pociťujeme to napětí v sobě, tak právě tam můžeme mít ten problém a tam na to je třeba se podívat. Je to něco krásného, je to znovuzrození, transformace, je to vlastně strom života a smrti, jo? Takže rozhodné činy, tvořit, dělat, nestát na místě. No a já bych se teď podívala na jednotlivá znamení, a protože máme novoluní v Rybách, tak teď doporučuji, abychom se na to podívali úplně všichni. Takže udělám takové mini vzkazy, takže pro ryby. Novoluní 10.3. Hlavní téma je pro vás nové začátky. Krásný. Ono to pro vás nemusí být hnedko nový začátek o tom, že něco budu vytvářet. Ono stačí nově myslet, jinak jednat, jo? Prostě rozhodnout se. Může být i tohleto nový začátek v tom směru, že se právě rozhodujete všecko dělat třeba jinak. Jo? Lehčejí nebo rozhodněji, jo? To je úplně jedno. Takže i tohle to může naznačovat nový začátek. Takže pokud stojíte před nějakým startem, tak už neváhejte a udělejte ten krok, protože je to prostě potřeba. A já vždycky říkám u těch rybiček, že je třeba z akvárka přeskočit do toho moře, protože tam jsou větší a větší možnosti. Podíváme se na rady. Takže první rada, pohyb. V každém případě se pohnout z místa.
z bodu A do bodu B. Je to úplně jedno. Důležité je opravdu udělat něco jinak. Možná si řeknete, to je málo to, co já dělám, ale i to je prostě potřeba. Nejdůležitější je nestát vlastně jakoby na místě, protože i ta ryba může stát v těch vodách, jo, kde se vlastně ta voda může kazit, stagnovat, když se vlastně nic nehýbe. Jo, proto ten pohyb je hodně důležitý, nejenom v tom životě, ale možná právě i v tom svým těle. Jo, protože může to být i nový začátek v tom, že třeba můžete více se hýbat. Jo, bude jaro, nebo už, no, už je za dveřma v podstatě, takže bude teplo, můžete najednou chodit více ven, do přírody, jezdit třeba i na kole, to se taky třeba dá, tak i ten pohyb je tady s tím spojený, protože když se pohneme my sami, tak se nám potom pohnou i ty myšlenky a potom samozřejmě i ty činy. Takže takhle je to prostě myšleno. Hlavně nezůstat stát. Tak, rodina, ano. Důležité je, tam teď jde hodně myšlenek, jo? To znamená rodina. Jde mi tam, že můžete něco zdolávat za druhý, jo? Třeba, že si taky toho můžete hodně nabírat, protože vy rybičky v podstatě hodně sníte a je důležité, abyste taky si jakoby tvořili to, co vy chcete, abyste nevytvářeli jenom pro druhé. A je důležité teď, abyste se dali na první místo a ty ostatní na druhé. Je to hodně pro vás důležité, abyste si mohli začít plnit svoje sny. A samozřejmě na tu rodinu vy nezapomenete, jo? Ale je teďko důležité i ta rodina, jakoby já a duše, já a tělo. A to je teďko takhle myšleno, protože pokud když budete spokojeni, naplněni, tak se potom teprve můžete rozdávat pro tu rodinu. Ne z toho, když nic nemám, když nemám sílu třeba, jo, nebo nemám to nadšení v sobě, jak se můžu dál vydávat. Takže ta rodina je pro vás i taková zkouška, konečně možná teďko upřednostnit sebe, jo, je to možná opravdu tohleto pro vás teďko hodně důležité a podstatné. No tak jo, to by bylo pro vás, rybičky. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s vámi a vítám tady beránky. Takže beraní, novoluní, 10.3. Hlavní téma pro vás. Požehnání. Máte to tu nádherný, nádherný. I vás se totiž tady to, tenhle ten měsíc března vlastně hodně týká, protože vy za chvilku budete mít taky svůj měsíc a ten začíná už ke konci března. Takže i tady je důležitý si ujasnit, co chci a v podstatě opravdu, jak vy budete mít svoje novoluní, tak tam už prostě vyrazit, ale klidně už můžete teď provádět změny, první krůčky, uvědomovat si svoje sny. Rozhodně pro své sny tady máte velké, velké požehnání. Takže se ničeho nebojte, protože chce se mi říct, že teďko máte nakloněné hvězdy, ale hlavně i takovou tu božskou ochranu, možná i božské vedení. Takže se vůbec ničeho nebojte. Podíváme se na rady. Vzácný nález. Protože teďko můžete právě v sobě, možná teprve teď objevit něco v sobě. Něco dávno zakořeněné, možná potlačené, možná zapomenuté. Teď to klidně může vylízat. Takže možná to nechat jenom jakoby vyplout, jakoby z těch hlubin možná taky právě na to dno, jo, na ten povrch té vody, protože teď je důležité se rozhlížet, protože vaše sny můžou být teďko vyslyšeny. A hlavně ten vzácný nález vám chce říct, že vás to vlastně posune dál a že v tom najdete možná právě smysl svého života nebo smysl své další cesty. Je to úplně jedno. A podíváme se na další radu. Radost, jo. Prosím vás, vy se zaměřujte skutečně na radost, protože ta radost je v životě opravdu důležitá a nenechat si tu radost prostě vzít. Jo, dovolte si to, jo, protože to požehnání taky může být v tom, že vy teďko můžete cokoliv získat, cokoliv mít. A právě, když se soustředíte na radost, tak si budete vytvářet radostné události, protože náš život je o pocitech, o emocech, jo. Jestliže člověk je věčně nafučený, no tak prostě moc si toho hezkého nepřitáhne během toho dne, jo. Takže tady je důležitý právě si vytvářet tu radost, těšit se na nějakou radost, jo, to znamená, to může být i nějaký dobrý jídlo, to může být nějaký, já nevím, nějaká masáž, nebo jít do kina, je to úplně jedno, tady je důležité si tu radost udržovat a žít jí.
To je to nejdůležitější. Tak jo, to by bylo pro vás, beránky. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s vámi. A vítám tady bíčky. Takže bíci, novoluní, 10.3. Hlavní vaše téma. Síla, síla. No nádhera, jo? To znamená, že vy teďko skutečně máte vzít tu sílu do svých rukou. Ale ono to nemusí být o síle jako takové, jakoby fyzické, jo? Ale právě já jsem se rozhodla, já vím a věřím. Věřím ve své schopnosti, věřím ve svou cestu a věřím v to, že nebo v ty skvělý výsledky. Tohle to je teďko momentálně hodně důležité, protože to, co budete vysílat ze sebe, a to je ta síla, ta rozhodnost, tak to taky budete získávat, jo? Protože vy se máte umět rozhodovat. I vy bíci, možná hodně tvoříte pro tu rodinu, tak teď je důležité právě vytvářet si i něco svého. Takže cokoliv budete chtít, tak prostě teď na to tu sílu máte. A je třeba ji opravdu využít, jo? Protože ten březen mám takový pocit, že je jakoby nejdůležitější měsíc, jo? Takže opravdu si tady jakoby naplánovat. Rada pro vás. Věř, přesně, jo. To znamená, že teďko, jako kdybyste měli teď být nadšení prostě, jo. Cokoliv vám přijde na mysl, cokoliv třeba v sobě už chcete, můžete mít nějakou delší dobu, nějakou touhu, tak právě teď je ta vhodná doba. Pokud jste na ně čekali, pokud jste třeba se už i o to pokoušeli a nemuselo se vám dařit, tak právě teď, protože teď máte nakloněné hvězdy. Teď vám je opravdu přáno. Tady je ale hodně důležité vědět, že máte spoléhat na sebe, že vám nikdo jakoby zvenčí nepomůže. Jo? Takže proto tady máte tu sílu, kterou máte teďko skutečně využít a věřit v sebe. A věřit v to božství, že jste vedení. Podíváme se na druhou radu. Čas odejít. Tady je důležitý, ano, čas odejít z těch starých struktur, starého myšlení, starých strachů. Protože tady to ještě, právě abyste věřili teď ve svou sílu, tak je důležité si uvědomit, že ještě něco vás může zkoušet. Jo? A z toho starého třeba si říct, tohle to už mám za sebou, tohle už vím, jak to chutná, nějaký, já nevím, nezdar, nebo to, že si nevěřím, tak v podstatě už vím, jaký to je. A z tohohle je třeba už odejít, ale je třeba se rozhodnout. Prostě tohle to už nechci. Vědět, co prostě chci. To rozhodnutí je tady hodně důležité. Takže odejít z toho, co mě už nebaví, nelíbí se mi, možná i nenáleží, jo? Takže umět pouštět právě to staré, abych si mohla chytit a mít sílu na to nové. Jo? Takže neodčerpávat se někdy něčím tím, co vlastně držím. Něco, co už třeba držet nemusím. Jo? Takže důležité je tady opravdu si nastavit to, co vlastně v životě teďko chci. Protože vám to teď může vyjít. Tak jo, to by bylo pro vás bíčky. Já vám děkuji za zhlédnutí. Loučím se s vámi. A vítám tady blížence. Blíženci novoluní 10.3. Vaše hlavní téma. Vyslyšená modlitba. Nádhera. Prosím vás. Cokoliv teďko v životě budete chtít. Cokoliv si přejete. Tak opravdu vyslat to do nebes, vyslat to tomu božství, protože tady je důležité možná si v těch modlitbách udělat jasno, nebo spíš přáních, jo, udělat jasno, protože pokud něco chci a modlím se třeba stále, taky hodně třeba slyším, že já se modlím furt a nic, právě protože se modlíte stále, jo, takže potom vesmír si myslí, že nedůvěřujete. Vemte si, že nějakou myšlenku nebo modlitbu vyšlete a potom se to nahoře začne dít, jo, to znamená, to božství vám to prostě chystá, ale nemusí to být hned ten den a vy to potom můžete vzdávat. Takže je důležité vědět, že všechno vám přijde ve stejný, nebo v ten důležitý den. Jo? Je to ta vyslyšená modlitba. Takže teď právě můžete být více slyšení, než kdy jindy. A podíváme se na radu pro vás. Řekni, co si myslíš. Ano. Ono totiž taky je důležité i si pojmenovat správně ty svoje sny, jo? Aby to mělo hlavu a patu. Protože někdy si můžeme něco přát a nemusí to
jak by to říct, možná rezonovat, nebo nemusí mít hlavu a patu. Jo? To znamená, že to tam může být nedokonalý. Pokud něco chci, tak je třeba to zaprvé si říct sobě, nebo napsat, namalovat, protože takhle krásně tvoříte, jo? Ten svůj sen, ten svůj plán. A právě když to píšu, tak v tom vidím to jasno, jo? Protože pokud si to jenom řeknu, no tak ta myšlenka přijde rychle a taky rychle odejde a potom si v sobě můžu chystat chaos. Chvilku chci tohle, pak zase tohle. Ale pokud si to nakreslíte, nebo napíšete, nebo řeknete a řeknete to nahlas, tak se uslyšíte. Tady je důležitý pozor možná na přání, se mi tady chce říct, jo. Takže je důležité to prostě pojmenovat a vědět, že mi to prostě přijde, že je mě slyšeno. Takže tady je důležitý se umět ozvat, říct to. Podíváme se na druhou radu. Věrohodná inspirace. Skvělý, jo. Takže vy se teďko totiž... Ano, vyšlu si přání, ale zároveň se inspiruju. Jo? To znamená, že nebudu čekat. Nebudu čekat, že mi to prostě spadne do klína, ale mezi tím budu žít, mezi tím si budu hrát. Jo? A ta tvořivost, vlastně to, co budete provádět, jestli budete vařit, nebo budete teďko na zahradě, nebo půjdete prostě přírodou, tak stále nějakým způsobem tvoříte. A v tu chvíli vám může přijít nějaká věrohodná inspirace, protože vy vypnete hlavu. A tohle to se možná po vás chce nejvíc. Umět vypnout hlavu, umět si hrát, jo? Protože když člověk tvoří, tak zapomene na čas. A toto je možná to, co se po vás chce, abyste to pustili, abyste to neřídili a abyste si to nechali jakoby přijít. Tak bych to vnímala. Tak jo, to by bylo pro ty blížence. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s vámi a vítám tady ráčky. Takže radci, novoluní, 10.3., hlavní vaše téma. Romance. Romance, romantika, je to úplně jedno. Můžete prožívat zamilovanost, může to být taky romantika vy a duše. To znamená, teď jsem se našla, teď si začínám vytvářet to svoje. Prostě si dělat radost, je to úplně jedno. V podstatě ta romance ukazuje, že teďko můžete žít nádherné harmonii, ve spokojenosti. Jo? A tady proto je taky důležité se rozhodnout, vědět, co chci. Možná jakoby v osobním životě, možná v partnerském životě. Teď máte velkou šanci vlastně si cokoliv napravit. Jo? Takže pokud třeba máte teďko něco, nebo co řešíte ve vztazích, tak teď to klidně můžete napravit, zlepšit, uzdravit. Ale je důležitý, taky by to sebepřijetí mi tam jde. Jo? Sebepřijetí, to znamená sama se obejmu, sama se miluju, protože nemůžu chtít od druhých, aby mě milovali a přesto já se nemiluju. Takže nejdřív začnu u sebe. I tohle to pro vás může být hodně důležité, protože tohle to, když dokážete a máte se skutečně ráda nebo rád, tak teprve se vám můžou dít zázraky. Jo? Neočekávat od druhých, že mi to dají, nedají. Jo? Uzdravení. Tady je důležité tohleto právě uzdravit. Jo? A já bych řekla, že teďko do konce toho března to uzdravené mít budete. A teď je důležité právě to sebepřijetí. I kdybyste byli nedokonalí, protože nedokonalost neexistuje. Jo? Jsme prostě takoví, jací jsme. A to, co neumíme, tak se třeba jednou naučíme. Jo? Takže tady je důležité to přijmout, ne s tím bojovat. Prostě to přijímám. Takže důležité je právě umět obejmout sami sebe. A to je ta romance, já a duše. Já se přijímám, já se slyším, já se vidím. Podíváme se na další radu. Není se čeho obávat. Prosím vás i vy, pokud máte teďko nějaký rozhodovací čas třeba, jo, cokoliv, jestli chci něco začít, nebo právě třeba i se můžu zamilovat, jo, tak možná i více důvěřovat, jo, tomu druhému, možná i sobě, to je úplně jedno. Tady je důležitý, že se nemáte čeho bát, že právě tím máte projít, protože tím se uzdravíte, protože pokud se něčeho bojíte, tak tím právě máte projít. Proč asi? Abyste pochopili jednou a řekli si, když to nebylo tak strašný, jak jsem si to třeba představovala, jo? A to je to právě to uzdravení. Takže vám vesmír vzkazuje, že není se čeho bát. Jo? Takže jenom tak do toho, protože vy ráčata, taky v podstatě jeden krok dopředu a dva dozadu, možná naopak, nevím, ale prostě už necouvat, jít dopředu. Rozhodla jsem se, přichází mi to na mysl, tak jednám, jo? Tak to by bylo pro vás ráčky. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí
a loučím se s váma. Tak, a jsou tady lvi, já vás vítám a podíváme se na novoluní 10.3. pro vás, jaký hlavní téma. Harmonie. Mhm. Takže teď je taky pro vás hodně důležitý se dát do harmonie, do vnitřní spokojenosti, protože je taky možná třeba si pojmenovat, co mě z té harmonie vyvádí, jo? Co mě rozčiluje, co mě nebaví, co se mi nelíbí. Prostě svoje slabé stránky jakoby zharmonizovat. Jo? To znamená, pokud máte v sobě nějaký pocit, kdy třeba nejste vnitřně spokojený, tak je třeba právě zharmonizovat, uzdravit. Jo? A to je třeba taky někdy se podívat do sebe, jo? Možná nějaká meditace, jo? Takže je důležité prostě do toho ticha, povídat si sami se sebou, je to úplně jedno. Protože když budu v harmonii sama se sebou, tak teprve si tu harmonii můžu vytvářet. A to je důležité. A to si pak můžu vytvářet cokoliv. Podíváme se na radu. Nebe se nad tebou bdí. Tady je důležitý možná přestat se obávat, přestat se bát, přestat možná myslet, jo, prostě jako by to umět pustit. Mně tam jde hodně, že můžete držet nějaký situace, jo, takže nebát se, protože nebe se nad tebou bdí, jo, to vám tady je vzkázáno, protože vy jste pod ochranou a všechno je, jak má být, tak to zkuste pustit. Začněte ne jako by ten život možná až tak řídit, ale nechat se vést tím proudem, protože nebesa, vždycky říkám, ví, co dělají, jo, my to kolikrát nevíme a to ego nám to třeba nemusí dovolovat zbytečně, ale je to taky právě ono, jakoby ta rovnováha, jo, takže mít i to ego, to je taky hodně důležité, ale umět to i pustit, nechat se vést, ono to nějak dopadne, jo, nemít všechno jakoby pod kontrolou, neřídit to. Podívám se na další radu. Dítě, ano. Tak, tady je hodně důležité, abyste si zapracovali nebo vnímali to svoje vnitřní dítě. Možná, že vám to i ukazují děti vaše, jo? Protože když se na ně podíváte, tak vlastně vidíte sebe, možná svoje nedostatky. Ale to není o těch nedostatkách, to je o tom, že možná všechno dáváte těm druhým a místo toho, abyste to dali nejdřív v sobě. Začněte milovat si sami sebe, začněte opravdu poznávat to svoje vnitřní dítě, vytahovat ho, jo? A poznávat. Léčit, hýčkat. Vemte svoje vnitřní dítě do náruče. To je to, co se po vás teď chce. A to je, když vlastně dokážete, tak to je ta dokonalá harmonie. Tak jo? A opravdu můžete být dětma. Jo, děti neznamená jako, že si hraju, ano, taky, ale vy se máte jakoby hrát, jakoby ty děti. Jo, to znamená, vzpomeňte si na svoje hravé, vy jste koťata, když nebudete lvi. Jo, a to je to, co se po vás chce. Tak jo? To by bylo pro vás lvíčata. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí a vítám tady panenky. Takže pany, novoluní 10.3. Vaše hlavní téma. Nové začátky, parádní. I vy tady můžete procházet novýma začátkama, novým myšlením, novým rozhodnutím, možná taky nové jednání, jo, jde mi tady spíš nějaký nový způsob něčeho třeba, jo, nevím, třeba když se učíte, tak prostě na to už jdu lehčeji třeba, jo, nedělám si třeba, já nevím, takový poznámky, jen třeba celý sešit, ale vyčtu si nebo vypíšu si z toho jednu větu, možná opravdu i v tomhle s tom si jakoby zjednodušit ten život. Jde mi hlavně o to, abyste nezaměstnávali hlavně tu hlavu stále a tohle to klidně taky může být pro vás nové. Já se ještě tady podívám na dodatkovou důvěra. Jo? To znamená, nová cesta může být jenom v tom, že si důvěřujete, nebo že důvěřujete té cestě božské, anebo taky důvěřujete těm druhým. Jo? Možná, že chcete mít všechno pod kontrolou a je to škoda. Jo? Takže umět jakoby to pustit a věřit druhým a vědět, že jste na to dva třeba. Jo? Nebo že je na vás to víc, to je úplně jedno. Že na to nejste sami. A to je taky třeba umět pustit, jo? Nemít to pod tou kontrolou. Vaše rada pro vás je pohyb. To znamená, pohnu se z místa, pohnu se, právě si myslím, že i tedy by to měli úplně stejné, jo? Takže pro vás to platí taky, umět si pohnout z místa a to může být třeba ten pohyb, jenom to, dobře, já už se hnu, já už nebudu dělat to, co jsem dělala doteďka
a prostě jdu dál, jo, ale taky vám tady je doporučeno, abyste právě si vyčistili hlavu právě třeba tím sportem, procházkou, jo, já tam hodně vnímám u vás, vám dělá dobře vítr, jo, ne vítr, ale vánek, jo, to znamená, když opravdu vždycky jakoby ucítíte vánek, tak si zároveň připomeňte, jo, teď se mi všecko negativní odplouvá z ty hlavy ven, jo, tohle to je možná se naučit, jo. Takže více se hýbat, to by vám jenom prospělo. Chodit do přírody. Tam všecko můžete pustit, odevzdat. Tak, záplava hojnosti, ano. Protože tohle, když začnete dělat nově a jinak, tak vám to právě přináší záplavu hojnosti. A co já tam nejvíc vnímám, je prostě si to ulehčit nějakým způsobem. Jo, to znamená, vy jste zvyklí možná makat, jste zvyklí pořád něco mít pod kontrolou, ale to je právě ono, že hodně se vyčerpáváte tady tím a ona ta hojnost potom nemusí přicházet. Takže když si to všechno odlehčím, zlehčím a budu důvěřovat i tomu vesmíru, tak právě můžu mít tu záplavu hojnosti, můžu ji konečně začít žít. Takže se nebojte, protože je o vás postarané. Už to nemusíte držet, už to nemusíte mít pod kontrolou. Nechte to prostě volno, ono to přijde. Tak jo, to by bylo pro vás, panenky. Já vám tímto děkuji za zhlédnutí. Loučím se s váma a vítám tady váhy. To znamená novoluní 10.3. Vaše hlavní téma. Důvěra. Vy teď máte důvěřovat. Je jedno, jestli osudu, vaší vlastní cestě nebo sobě. Je to teď o té důvěře a možná, že právě i těm druhým. I vy můžete teď pouštět. Jo? To znamená, nemusím už to všechno mít pod kontrolou, nemusím to držet, můžu to prostě pustit, ono to nějak dopadne. Jako kdyby vám situace měly dopadnout možná lépe bez vašeho přičinění. Jo? Takže to se uvidí. To teď tady můžete mít každý jinak, ale tady je o to, abyste důvěřovali, jo? Sobě. Druhým. Podíváme se na radu. A nebo se podíváme ještě tady, co tady může být. Sny, jo? Důvěřovat svým snům. Možná, že vám chodí na mysl nápady a můžete jakoby stát na místě. Jo, mám, nemám, jo? Takže tady je důležité důvěřovat tomu, že vám to chodí do té hlavy. Ty myšlenky nejsou náhodné, jo? My vždycky si říkáme, ty jo, já mám nápad. To není nápad, to je myšlenka z hůry poslaná, jo? A buď ji vezmu a využiju, jo? A pokud ne, pokud zaspím právě v těch období rybách, no tak pak si řeknu, jo, tam je tento dělá, já jsem to chtěla dělat celou dobu. Jo, takže pozor na to, abyste skutečně nezůstali stát na místě. Takže důvěřovat svým krokům. Ano, máte tady radu, praktikuj. Rozhodně dělejte něco. Jo, riskujte jako kdyby. Ono tady, i kdybyste třeba šlápli trošku vedle, tak je to pořád lepší, než zůstat stát na místě. Jo? Takže máte praktikovat, sbírat informace, zkušenosti spíš. Jo? To znamená, teď už budu vědět, že mám šlapat jinak, než doteďka třeba. Jo? Takže i ta chyba, a i tady nevnímám, jenom to můžete mít v sobě, ten strach, nebo můžete něco mít zažitého, takže je důležitý prostě konečně důvěřovat tomu, co mi chodí na mysl a dělat to, dělat to. Nestát. Nepochybovat. A další rada je tady dávání a přijímání. Ano, tohle je důležité si uhlídat, abyste jenom nedávali, ale taky, abyste přijímali. Jo, to je přesně ono, protože my dýcháme, jo, nádech, výdech. Nemůžu jenom vydechovat. A tohle je možná to nejdůležitější pro vás teď, abyste si tohle udrželi. Jo, to znamená důvěřovat. To, co já ze sebe dám, to se mi bude vracet. Jo, ale nebude se mi to vracet jenom tím, že já budu ze sebe jenom dávat. Tak to v žádném případě takhle nefunguje. A to je přesně teď, abyste to začali poznávat. Jo? A to je právě tím, že to začnete dělat, praktikovat. A tohle to si uhlídejte, tu rovnováhu. Není to jenom o tom dávání a přijímání, je to i o tom, teď něco dělám a pak si odpočinu. Jo? Takže ta rovnováha je úplně ve všem. Takže tak je to myšleno. No tak jo, to by bylo pro vás váhy. Já vám tímto děkuji za zhlédnutí, loučím se s vámi. A vítám tady štírky. Tak a štíři, novoluní, 10.3. Ano, 10.3. Hlavní vaše téma, příroda. Teď hodně máte chodit do přírody. Ono to nemusí být jenom o přírodě, ale jakoby se tou přírodou držet, žít jí. Jo, to znamená třeba, já nevím,
chodím spát třeba, pokud ještě teďko tma, cítíte se unavený, můžete mít i jarní únavu, tak teď je důležité fakt poslouchat to svoje tělo. Jsem unavená, všeho nechávám, jdu si lehnout, ať je den nebo večer, ale měli byste to upravit, jakoby jít třeba večer dříve spát, neponocovat a dříve zase ráno stávat. Jo? To znamená, ta příroda přesně jak funguje. Ono je nejlepší sledovat slepičky, jo, to oni přesně takhle mají, takže takhle. Ale chce se i po vás, abyste se té přírody prostě více teď drželi, zajímali se možná o ní, ale hlavně do ní chodili, jo. Protože v té přírodě můžete teďko vnímat, vidět, slyšet, úplně jedno. Jo, takže teďko se po vás chce, abyste žili možná zdravěji, taky to může znamenat, jo. Více se hýbat, spát, na stravu dávat pozor, nebo, jo. Ano, protože pokud nebudete jakoby s tou přírodou, jo, tak mi tady nejdou jakoby emoce jako takové, ale spíš možná nějaká vnitřní nespokojenost, jo. Takže vy teďko máte udělat všechno tak, abyste poslouchali hlavně sami sebe, aby ty emoce nebyly, ale ty emoce jsou hodně důležité a oni vám dávají jakoby najevo, nebo abyste pociťovali, že něco není v pořádku. Že tady mám třeba vztek, tady mám lítost, tady mám něco. Jo? Takže to je důležité začít poslouchat a právě se ptát, proč. Proč to takhle mám? A začít to svým způsobem řešit. Jo? Ty emoce jsou hodně důležité, není fajn se jim vyhýbat, ale je fajn je sledovat. Jo? Přijímat je a podle toho se zařizovat. Jo? Takže teď opravdu já teď vnímám vy a tělo, jo? Nejvíc. Možná, že si teprve teď budete poznávat, jo, sami sebe. Více se vnímat, protože teďko ty rybičky o tom vnímavosti je, jo. Tak, skryté požehnání, ano. Ono totiž, možná ve vás něco může být schovaného, co se teďko jakoby dere ven, jo. To znamená i ryby, jak jsou pod vodou, tak prostě jdou na to, k tomu, ne dnu, ale k té hladině a to teďko právě může něco vylízat. Může to být emoce i z druhé strany, jo? To znamená velká radost, ale já doporučuji prostě, pokud se něco těším a něco jsem se rozhodla a jdu do toho bláznivě, tak tady i taky zpomalit, jo? Jakoby ty emoce dát do rovnováhy, jo? Nesmí to být ani velký smutek, ale ani velká radost. A pokud mě to, ten nápad se mě udrží 2 dny, nebo 3, no tak jo, tak do toho jdu, jo? Protože teďko něco můžete v sobě objevovat. Ale na to je důležité právě poznávat se, poslouchat tělo, vnímat to kolem. Tak jo, to by bylo pro štírky. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s vámi a vítám tady střelce. Takže střelci, novoluní 10.3. Jaké hlavní vaše téma je soustředění? Možná se teďko můžete soustředit na nějakou věc. Ono to možná, si možná máte uvědomit, na co se soustředíte, jo? Protože pokud se soustředím na něco, co mě tíží, tak pozor na to, protože vy tu energii, nebo tu situaci, tou energií můžete živit. A potom je to fajn, když se takoby pojmenujete a zjistíte, že to tak funguje, tak potom se začít soustředit na to, co chci, na to, co mám ráda, na to, co bych chtěla v životě, jo? Takže opravdu to soustředění je teďko pro vás hodně, ale hodně důležité, abyste věděli vědomně, kam ty myšlenky dáváte, jo? To je teďko hodně důležité. Už nemyslet, jakoby, ano, někdy střeleně, ale tady je důležité právě se soustředit na to, co chci, ne to, čeho se bojím. Rada pro vás. Důležitá zkušenost. Prosím vás, pokud máte něco za sebou, něco hektického, něco nepovedeného, něco, tak to byla důležitá zkušenost, z které máte čerpat, ale ne se jí bát. A to je to důležité, abyste se soustředili teď na to, jak bych to doopravdy chtěla. Jo? Protože ta zkušenost, kterou jste prožili, byla velice důležitá a může přicházet nová zkušenost a pak teprve můžete teprve z toho čerpat. Takže pozor na to, teď na ty myšlenky. Ale podíváme se dál na další radu. Vždycky ty zkušenosti v životě potřebujeme pro něco, aby jsme si z nich brali, ale ne, aby jsme se tam vraceli. Uzemni se, ano. Pokud budete hodně myslet, pokud budete hodně takový jakoby bázlivý, tak se prostě uzemněte, protože máte cítit tu půdu pod nohama. Nikdo vám ji nemůže vzít. A ani si nenechte vzít. Jo? To znamená, já jsem tady pevná ve svých rozhodnutích, žiju si, co chce a hlavně se už soustředím na to, co chci.
Jo? A nemusím být jakoby, ani emočně, ale prostě vím, co chci a hotovo. A tady je důležité se uzemňovat. Opravdu vnímat tu půdu pod nohama. Že vám ji nikdo neboří, že vám ji nikdo nebere. Jo? Zřejmě jste žili někde něco, kde jste něco prožili a jakoby se vám zbortil svět. Jo? Třeba možná domeček z karet nebo tak něco. Tak jo, to by bylo pro vás střelce. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s vámi. A vítám tady kozorohy. Takže kozorozy. Novoluní 10.3. Hlavní vaše téma. Důvěra. Tak. I vy teď můžete mít před sebou nějaké rozhodování, nějaké nové začátky a vy tomu máte důvěřovat. Jo? Nebo důvěřovat v sebe. Protože jako kdybyste teď měli objevovat svoji vnitřní sílu. Možná něco úplně nového, nějaký nový zvyky, jo? A je důležité důvěřovat, jo? Že v podstatě všecko je tak, jak má být. Umět to prostě pouštět, důvěřovat. Vědět, že to je prostě správně, i když nemusím být zrovna ve správné možná události, pozici nebo prostě něco, tak vědět, že to prostě dobře dopadne. Je třeba to umět pustit a důvěřovat. Důvěřovat tomu chodu toho života. Uvidíme, co nám to tady poradí, takže se pojďme na radu. Pro kozorohy. Odměna, jo? Ano. Vůbec se ničeho nebojte, protože teďko ta důvěra, kterou vlastně máte prožívat, je opravdu o tom, abyste tvořili, abyste dělali a hlavně se taky odměnili, jo? Protože já si myslím, že už jste hodně makali a teď je důležitý možná se naučit druhou část toho života taky se odměňovat. Nejenom makat, ale taky prostě si brát, získat. Prostě i ta odměna může být, že sebepřijetí třeba, jo, rozhodně je to úžasná karta, jo, takže vy si teďko máte dopřát odměnu, dovolit si profitovat z toho, co jsem dokázala, co jsem dělala, jo, takže opravdu se začít odměňovat, důvěřovat zase v to, že je to správně, pokud třeba podnikáte, chcete zvednout ceny, tak ano, právě to říká ono, důvěřujte v to, že to prostě máte udělat. Třeba to byl teďko příklad, jo? Podíváme se na další radu. Čerstvý vzduch, ano. Pokud můžete mít nějakou v sobě, jak to říct, právě tu nedůvěru, že si nevěřím, tak prostě běžte na čerstvý vzduch a zkuste si to znova projít hlavou. Vy totiž potřebujete nebýt jako v těch emocích sevřený, ale právě se uvolnit. Jo? To znamená, je tady důležité právě nepochybovat, nebát se, umět vypnout hlavu, věřit. Prostě věřit v chod. Jo? Je to úplně jedno. A právě když půjdete na ten čerstvý vzduch někam do přírody, do lesa, tak uvidíte, že třeba budete vycházet takový to napětí v sobě, ale budete se vracet úplně nádherný uvolnění. Jo? Takže tohle je důležitý a myslím si, že teď by bylo pro vás hodně důležité chodit ven. Jo? Protože vám tam může přicházet další nějaká inspirace, jo? Anebo nějaké odpovědi na vaše otázky. Takže důležitý je pro vás vzduch. Jo? Choďte ven teď. Jo? Bude teplo, takže se spojovat taky s tou přírodou. Tak jo, to by bylo pro vás kozorohy. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s váma a vítám tady vodnáře. Tak a vodnáři, novoluní 10.3. Hlavní vaše téma. Sebepřijetí. To bych řekla, teď pro vás může být hodně aktuální. Je to i čas vodnáře teď, jo, ještě pořád tam doznívá, klidně můžete ještě furt tak pocitovat a tam je důležité sebe přijmout se vším všudy. I s tím nedokonalým, jo, to znamená opravdu, tohle je pro vás teď nejdůležitější. Jo, věřím si, přijímám se taková, jaká jsem, nepochybuju a pokud mám nějaké chyby, no tak je mám. Jo, nikdo není dokonalý a ani se o to nesnažte. Jo, to bychom byli úplně na jiné planetě. Jo, takže přijímám se taková, jaká jsem a to, na čem bych chtěla zapracovat, tak si prostě postupně zapracuju. Jo, ale teď je důležité, pokud s něčím bojuju, to umět nejdřív přijmout i ty slabé stránky, protože je prostě máme. Ale pokud já s nima budu bojovat, tak stále budou bojovné situace. Takže je přijímám a beru to tak, jak to je. Podíváme se na rady pro vás. Emoce. Tohle to je hodně důležitý, prosím vás. Není to jenom o emocích, jakože emoce, nějaký vztek, pláče. Bych tam právě řekla s tím sebepřijetím,
abyste se viděli v tom hezčím, v tom lepším světle, protože teďko vás to může hodně ovlivňovat, tenhle ten čas, jo? Takže umět přijmout i ty nedostatky, nedokonalé věci, je to hodně pro vás důležité. A uvědomit si třeba, jaká jsem byla třeba, já nevím, před 5 lety a jaká jsem teď. Určitě jste udělali nějaký pokrok, jo? Ale vy nemůžete přeskočit, jako by třeba jít ze školky na vysokou školu, ale projít i tou základní školou. A to je přesně to, co se po vás chce. Nespěchejte, neuspěchávejte, jo? A to je možná ono, abyste jakoby šli pomalu, ale jistě, po pořádku. Nejde to přeskočit. Kdybyste udělali najednou nějaký velký skok, tak můžete samozřejmě spadnout. Léčení energií, ano. Tady je prosím vás pro vás hodně důležité, když třeba budete mít nějaký strachy, abyste se na to podívali. Všechno je prosím vás energie. Pokud já mám nějaký strach a uvědomím si ho, tak si právě v těch myšlenkách prostě rozhodnu, dobře, za tohle to já už děkuju a teďko chci jít dál. A to rozhodnutí je tam hodně důležité. A když se rozhodnete, no tak prostě se vám změní najednou ta energie. Jo, to znamená to pochopení, ta radost, to prostě to uzdravení, jo, protože když něčemu rozumím, tak je to právě to uzdravení, jo. A pokud by to přece jenom nešlo, tak vyhledejte nějakou terapii, terapeuta, jo. A já se tady ještě podívám pro vás, zákon přitažlivosti, jo. Takže opravdu teď je hodně důležité to, co ze sebe budete dávat, to, jak budete myslet, to se vám všecko bude získávat. Takže důležité je se přijmout nejdřív to sebepřijetí. Jo, přijímám i svoje nedostatky. Není se čeho bát. Všechno je v pořádku. Jo, někam vás to svým způsobem vede. Tak jo, to by bylo pro vás vodnáře. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí a loučím se s váma. A přeju vám všem nádherné novoluní. Mějte se moc hezky.